Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Je to zase z Minecraftu. Teďkon jsem na serveru Game Team. A dneska si zahrajeme Lucky Wars, což je tady nově přidáno. Takže to budeme otestovat. Já to ještě nehrál, abych pravdu řekl. Takže se na to teď vrhnu. Kudy? Jo, tady je portál. Tady má nějakou party. Tak hop. Kit. Jo, jdeme rychlíře. Aha. Vůbec ani nevím, jaký mám level. Aha, to mám docela dobré věci. A jak otevírám tímže s ničím? On už... Dobrý, no. Aj kámo. Jo, stavební materiál. Teď je to další. Ten jaký on zrovna nepotřebuju. Jo, tohle taky ne. Co to sakra je? Já chci ven. Zahyň. Jo. Aha. No. Materiál. Pro někoho mám lepší. A chlebíky. Já nic neukradl. Takže budeme se dostat tady na tenhle ostrovek. Kde je docela dost Lucky bloků. Slime blok. Budeme ho psat. Minecraft? Why not? Yeah! Já jsem selek, ale to doslova. On je VIP, sakra. On má docela slabý. On má luk? Ne. Jo, oni jsou tady. Nevím, na co mi to je, ale nevím. Zapalovač. No, to tady můžu pak podpálit. On to tam taky praská. Jau. Jsem nechtěl, ale poison. Ale jako už přestaň. Tamhle ještě, tady taky. Jo, Enderperly. Takže bychom na něj už jako takticky mohli. Počkej. To mě hlava nebere, jak se mohl dostat tam, když tam nemá cestu ani tam. Buď Enderperlou, nebo Enderperl. Jiná možnost není. Spavnout se tam nemohl. To byl špatný Lucky blok.
Zase ale vezmu to. Už tam. Teddy bear. Haha. Nepovedlo. Nepovedlo. Proč mám modrý? Já nejsem modrý. Ale však jsem level 12. Však já už můžu měnit. Hej, to je podvod. Postavte do videa. Tak. Zase se načítá mapa. Jo, je to lag. 0 FPS. Si děláš srandu? Dobrý. Aha, level 20. Aha, řeknu, ne? Myslím, že level 10. Co padlo? Materiál. Pryč s tím. Au. Jau. Ne. Au. Pomoc. Ne, já nechci umřít. Pomoc. Děkuju. Mně to upadlo. To je jeden takový osamocený. No, to už je něco lepšího jako jeden diamant. Pardon. Budeš nám tady dát oltář. Já si vezmu bloky. Au. Neser. Díky za meč. Nevím ani kde jsi ho vzal, ale... Ježiši, proč se mi to lagá? Čajím na XPčka. Díky, už nemusím kopat hlínu. Level 13. Obsík. Mnohem lepší. My už jsme tu jenom 3. What? Na co jsou dřevěný nástroje? Je tady větru, už asi nepůjdu, ale půjdu asi do rvačky. Když já otevřu. Zase dřevěný. No já to neměl otevírat, já to věděl. Tady můžu otevřít. Jídlo. Beru. Budeme vapat jablíčka. A další diablok. Tady jména něco tak trošku. Já si z nich udám troll. Tak. A mě to chci vykoupat. Já s tebou neobchodu, sorry. Instant help, aspoň to už nemusím léčit. Fuj, já už ani neumím mluvit. Kurňa. Co padlo? Nevím.
No to je jenom 2. Doufám, že už někdo ve prostředku byl. Nevím, netuším, kdo by mohl být. Můžeme to tady nějak prohledat. Tam být nemůže. On je tu někde schovaný, že? Tady... To má silverfish. On musí být tu někde schovaný. Protože... On by mohl být... Tady. V zemi. Ne, jako já nevím. Jestli ho tady budu hledat 3 dny, tak... Jsem vyhrál. What? Máme token. Aha. Neměl jsem víc tokenů? Když jsem měl 200, no, tak nějak. Možná víc jsem měl. Aha, ne. Já už to chápu. Ne, dobrý, nic. Jdeme další hru. Poslední hru. Dáme si zase rytíře, mě to s ním baví. Ne? Mě nejde vyhodit. Promiň. Zase budu neporazitelný. La, to je v chat. Někdo chce nutit, tak prostě la. Proč ne? Co to je za... Tam má studnu. Au. Blesk. No trošku. Ještě nespadnou dolů. To je taky úplně. Tady nějaký laky bloky? No jo. Armor stand. Brevin. Bye. Tady on se ne... On je... To cheatnul. Brevin stand. Já bych tam doskočil. Já tam doskočím, ale... A dostala řachu. S nějakou koulí nebo čem. Jo, jsem dopadla. Jau. Aha. Smůla, kámo. To si děláš srandu? Ne, fakt, děláš si ze mě srandu? Proč mě musel vidět? Proč mě musel zabíjet? Proč nemohl počkat aspoň chvíli, než se já dostanu nahoru? Proč? Proč? Ach jo. No tak dobrý. Pro tohle video by mohlo být zatím všechno. Můžete dát like, popřípadě odběr, komentář. Jo, no. Komentář. Doufám, že se vám... Počkej. To už jsem říkal, ne? Můžete dát like, odběr, popřípadě komentář. A já se s vámi loučím u dalšího videa. Zatím čau.